Základní stavební kameny analytické geometrie v rovině pro nás jsou body a přímky. Teďka si představíme ty méně časté útvary a jak můžeme využít to obecné obecnou rovnici přímky a to parametrické vyjádření přímky k tomu, abychom tyto útvary vyjádřili. Ale jsou to méně časté útvary, dají se z toho samozřejmě určit nějaké zajímavé úlohy, které budeme řešit v řešených příkladech k tomuto videu, ale tady v tom si představíme nějaké základní koncepty a jak s nimi pracovat. Ale v těch dalších tématech to nebudeme využívat, takže znovu jedná se jenom o to, abych vám ukázal, že analytická geometrie může být nějakým způsobem velmi praktická a hezká to je ten hlavní účel. Takže máme ty dvě základní vyjádření přímky, obecná rovnice přímky a parametrické vyjádření přímky. Tak začneme obecnou rovnicí přímky. Obecná rovnice přímky. Víme, že ta obecná rovnice je ax plus by plus c rovná se 0. Tak, tahle obecná rovnice přímky Znamená, že všechny body, které leží na té přímce, musí splňovat tuto rovnici. My, když bychom pak zakreslili tuto přímku, tak řekněme, tohle je osa x, tohle je osa y, tak tohle, řekněme třeba, je ta naše přímka. Záleží samozřejmě na tom, jaké jsou ty hodnoty a, b, c. No a tato přímka nám rozdělí rovinu na dvě poloroviny. Vrchní polo polorovinu, která je zde, a spodní polorovinu, která je zde, a je to šrafu trošku jiným způsobem. No a tyto dvě poloroviny se dají vyjádřit těmito nerovnicemi. Když vezmu ax plus by plus c, rovná se 0, tak to jsou všechny ty body, které leží na té přímce. No a pokud napíšu větší nebo rovno, tak tím vytvořím jednu z těch polorovin. Když utvořím naopak rovnici, nebo nerovnici ax plus by plus c je menší nebo rovno nulé, tak tím vytvořím přesně tu druhou polorovinu. Pozor, abyste se nezmátli, neznamená to nutně, že když zde je větší nebo rovno nulé, takže to je automaticky ta vrchní polorovina a když zde je menší nebo rovno nulé, tak to je automaticky ta spodní polorovina. To ne, vždycky záleží na tom, jaké jsou koeficienty zde a jak je ta rovnice popsaná, protože víme, že je nekonečně mnoho způsobů, jak popsat tu přímku pomocí obecné rovnice. Záleží, čím to vynásobíte. Takže vždycky to musíte řešit situačně. Ale ty dvě poloroviny se vyjádří těmito nerovnicemi. Takže když budu mít třeba, řekněme, příklad, x plus y plus 3 rovná se 0. Co je tohle za přímku? Tak já už to nakreslím konkrétně. Tedy já budu mít takhle osu x a osu y. Tak, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tak, a teďka, třeba když za x dosadím 0, abych zjistil dva body, které jsou na té přímce. Když za x dosadím 0, dostanu y rovná se minus 3, když, když bych to vyjádřil. Takže když dosadím 0, y je minus 3, to znamená, že jsem zde. No a když bych dosadil za y 0, tak dostanu x rovná se minus 3. Takže x rovná se minus 3 je zde. Takže tohle je moje přímka. Vypadá takto. Takže mám dvě poloroviny. Jedna polorovina je zde. Tu označím jako polorovinu třeba velké A a druhá polorovina je zde. Tu označím jako polorovinu třeba velké B. No a teďka jak vyjádřím A a jak vyjádřím B? Tak samozřejmě jedno z nich bude větší nebo rovno nule a druhé z nich bude menší nebo rovno nule. Já radši tady oddělím, že to je ten příklad. No a jak to poznám? Tak všimněte si, že v polorovině B bude například počátek. Tak když vezmu počátek, ten má souřadnice 0, 0. Když sem dosadím 0, 0, obdržím trojku. A já chci, aby byla ta nerovnost splněná, když dosadím počátek. Tedy trojka je očividně větší nebo rovno 0, takže větší nebo rovno 0 bude v tomhle případě ta polorovina B, tedy x plus y plus 3 je větší nebo rovno 0. Tedy je to tato polorovina, protože já jsem vzal jeden bod, Dosadil jsem ten bod do té rovnice a já chci, aby ta nerovnost, kterou poté vytvořím, byla splněna. Jelikož když dosadím bod 0,0, 0, dostanu trojku na levé straně a chci, aby nerovnost byla splněna a trojka je větší nebo rovna 0, proto zde větší nebo rovno. A automaticky ta oblast A bude x plus y plus 3 je menší nebo rovno 0. Takže tohle by byl ten postup. Samozřejmě, já bych mohl mít tu rovnici zadanou i jako minus x minus y minus 3 je rovno rovno nule. A když to udělám takto, tak ty nerovnosti budou přesně opačné. Všimněte si, že se jedná skutečně o stejnou přímku. No ale teďka, když bych chtěl třeba vyjádřit tu polorovinu B, tak určitě vidím, že ten počátek je v té polorovině B, tohle je stejná přímka, takže ten počátek je v polorovině B, když dosadím počátek, mám 0, 0 a minus 3, já chci, aby nerovnost byla splněna a tentokrát minus 3 je menší nebo rovna 0. Takže ta nerovnost v tomto případě by byla Menší nebo rovno nule. A tohle je vyjádření té stejné poloroviny. B i B. Stačí vynásobit minus jedničku a pak vím, že nerovnost otáčím. Takže ale zde v tomhle případě vidíte, jak přesně záleží na tom, jak vypadá ta rovnice AX plus B, Y plus C. Takže abyste automaticky nebrali, že když je větší nebo rovno nule, je to ta polorovina nahoře a když je menší nebo rovno nule, je to ta polorovina dole. Takže si vždycky vyberte nějaký bod, který jistě vidíte, že je z té poloroviny, dosaďte a tím získáte přesně tu nerovnost. Takže já to tady smažu. Takže jak vidíte, to Obecné vyjádření přímky je vhodné na vyjádření poloro, polorovin. Poloroviny. Teďka přejdeme na to parametrické vyjádření. Takže samozřejmě přímky a poloroviny a to parametrické vyjádření. Parametrické. Parametrické vyjádření. Vyjádření přímky. Tak, to parametrické vyjádření přímky je obecně zapsáno x rovná se nějaký bod plus t krát nějaký směrový vektor, kde t je to libovolné reálné číslo. Takže když to nakreslím situačně, tady mám nějaký bod A, řekněme, že zde mám někde nějaký bod B a tohle je můj směrový vektor té přímky, já ji označím teďka Q. Tedy ten vektor Směrový vektor U je zapsán zde a já tady jen ještě připíšu, že U je tedy vektor AB. Tedy vektor vycházející z bodu A, jdoucí do bodu B. A oba ty body jsou na té přímce. Tak teďka, jak a co můžu popsat pomocí tohoto parametrického vyjádření? Těžko vyjádřím polorovinu. Díky obecné rovnici mám velmi jednoduché vyjádření té poloroviny. Buď to větší nebo rovno, nebo menší nebo rovno. No ale v tomhle případě polorovinu nikdy nepopíšu. Co je ale lepší je, nebo co je teda ten rozdíl je, že popíšu jakoukoliv polopřímku nebo jakoukoliv úsečku. A to se mi zase nepodaří pomocí toho obecného vyjádření. Řekněme, že třeba chci vyjádřit úsečku AB. Když chci vyjádřit úsečku AB, tak ta rovnost bude úplně stejná. Samozřejmě tohle by se pak rozepsalo na souřadnice, já to píšu v tom obecném vyjádření. Tedy ta rovnost bude stejná, to, co se ale změní je, že v případě úsečky AB já... Když za T zvolím 0, jsem v bodě A. Když za T zvolím 1, dostanu se přesně do bodu B. A já chci cokoliv mezi tím, tedy v tomhle případě ten parametr bude od 0 do 1. Tedy nebude to libovolné reálné číslo, ale bude to od 0 do 1. Tím budu natahovat ten vektor U, buď to do jeho původní velikosti nebo do libovolné menší, a jelikož to přičítám k bodu A, tak tím vyjádřím přesně tu úsečku AB. Nebo můžu vyjádřit třeba polopřímku AB. Jak vyjádřím polopřímku? Tak tohle bude úplně stejné, ta rovnice bude úplně stejná, jen si všimněte, polopřímka AB znamená, že to je polopřímka, která začíná v bodě A a jde až do nekonečna směrem k bodu B. Tedy, když zvolím za té nulu, dostanu se do bodu A a pak chci libovolný kladný násobek ještě. Tedy ten parametr v tomhle případě bude od nuly včetně do plus nekonečna. A tím jsem schopný vyjádřit právě tuto polopřímku AB. Když bych naopak chtěl polopřímku BA, tak teď už se to trošku změní. Ten libovolný bod bude, když chci polopřímku BA, tedy od B směrem k A dál, tak budu tentokrát začínat v tom bodě B, Budu znovu přičítat nějaký t násobek toho vektoru U, ale uvědomte si, že pokud mám kladný násobek, ten vektor směřuje stále tímto směrem. Já chci otočit teďka jeho směr, tedy ty násobky budou záporné. Tedy v tomhle případě to bude T náleží od minus nekonečna do nuly, včetně. Protože když vezmu záporný násobek, tak tím přesně otočím tu orientaci toho vektoru a budu už přičítat násobky jenom tímto směrem. A budu vycházet samozřejmě z toho bodu A, protože chci polopřímku BA. Takže tohle je další způsob, jak vyjádřit nějaké objekty. Samozřejmě mohl bych si říct, že chci třeba řekněme, vyjádřit úsečku jdoucí sem do bodu C. S tím, že aby to odpovídalo, tak řekněme, že ten bod B je střed té úsečky AC. Tak jak by to bylo v tom případě? Tak pak tu úsečku AC bych vyjádřil tak, že bych vzal x se rovná libovolný bod A, nebo libovolný, ten náš konkrétní samozřejmě, ale máme ho zapsaný obecně, plus T-krát směrový vektor U, ale tentokrát nechci, aby U se dostalo pouze do B, takže nebudu od 0 do 1, ale já chci, aby se dostal dokonce až i do C, s tím, že to C je dvakrát dál, dvakrát dál od Ačka než to B. Tím pádem ten parametr bude od 0 do 2 včetně. A tohle je ten způsob, jak si s tím můžete hrát. Včetně bude u nuly i, dvoj, i u dvojky. A samozřejmě to stejné vyjádření z té stejné úsečky bych mohl udělat tak, že bych vzal bod C a k němu přičetl T násobek vektoru U, ale teďka ten násobek bude jaký? Tak uvědomte si, že vektor U je takto směřovaný. Když bych ho dal do bodu C, tak směřuje sem. Já chci, aby směřoval na druhou stranu, tedy budu mít záporné násobky, no a maximum je ten minus dva násobek. Takže tentokrát bych šel od minus dvou. Do nuly. Takže to je to různé hraní, jenom vnímání těch parametrů, vnímání toho, jak se to vyjádří, a přesně takhle by to vypadalo i v konkrétních případech. Takže tohle třeba můžete, to vyjádření polorovin, využít, když třeba chcete zjistit, jestli dva body jsou ve stejné polorovině. Nebo to využijeme, když budeme chtít zjistit, jestli bod je uvnitř trouhelníku. Tohle naopak využijete, když chcete třeba nějakým způsobem vyjádřit těžnici trouhelníku, nebo třeba výšku trouhelníku a podobně, nebo pracovat s nějakými polopřímkami, vyjádřit třeba osu, osu úhlu nebo něco podobného. To budeme samozřejmě trénovat v těch řešených příkladech. Tedy to parametrické vyjádření je krom přímek dobré na úsečky, úsečky a polopřímky. Polopřímky. Takže samozřejmě, jak vidíte, Každé má něco. To parametrické vyjádření je lepší na vyjádřování úseček a polopřímek a to obecné vyjádření je lepší na vyjádřování těch polorovin. A jak s tímto pracovat, si ukážeme právě v těch řešených příkladech.